Posloucháte dopolední Radiožurnál. Dneska je sváteční den, teda alespoň pro mě a možná pro všechny z vás, protože sedím v ateliéru Ivana Mládka s Ivanem Mládkem před sebou a s banjo bandem po pravé ruce a s příslibem, že dneska banjo band zahraje živě alespoň jednu písničku k nám do vysílání. Lepší mít špatnou kapelu než dobré zaměstnání. Autor citátu Ivan Mládek. Já nejsem autor, já si ten citát jenom dobře pamatuju, vyslovil ho poprvé snad, nevím, jestli on byl autor, jestli to třeba někdo řekl už za první republiky, kytarista Jiříček, dávno už zesnulej, a řekl to při nějaký hádce, jestli má cenu hrát nebo nemá cenu hrát a jak se tomu dál věnovat, tak to on vyslovil, tak se mu toho zůstal. No, no dobře, a já to třeba nechápu, protože já kapelu nemám a myslím, že mám docela dobré zaměstnání, tak si říkám, k čemu bych měla špatnou kapelu. No, myslím tě, my jsme měli jedno společné, co jsme takhle začali s tím starým jazzem a pak jsme se tomu věnovali profesionálně, že jsme strašně nechtěli jít někam do pracovního poměru. Každý měl jiný důvod, já třeba měl hlavní důvod, že ráno neumím vstávat. Jo. Nejen, že třeba nesnesu nějakého nadřízeného, nebo jsem nesnesl chodit do nějakých schůze, nebo chodit s třepetalkou, vítat politiky, to se muselo dělat většinou, když byla třeba někde v úřadě, nevím, jestli dělníci taky měli tuhle povinnost, ale úřadové byli všichni takhle víceméně vydíraný, že můžou udělat v kanceláři. Že jo. Takže jako volný nohy jsme měli, dá se říct, daleko větší svobodu než ostatní lidi a takový ty, tento otravování jako socialisticky se nás netýkalo, ale samozřejmě mělo to spoustu nevýhod. Občas jsme měli problémy s penězma, že jo, vůbec s existencí, ale vydrželi jsme to. No. Celkem nedávno vysílala Česká televize Perspektivu Ivana Mládka. Docela hezký dokument, z něhož jsem se některé věci dozvěděla. Fakt jsem nevěděla, že Ivan Mládek v roce 1968, myslím, že to byl 68. rok, hrál v Paříži na balalajku. No to mě připadá tak bizarní, no, že jsi to nemohl vymyslet. Po té okupaci byla slušnost utéct, jo. Všichni mý kamarádi, ne, že bych něco, já jsem to nějak moc neprožíval, tu okupaci, ani jsem neplnil nějakou zášť vůči Rusům, já jsem vždycky trošku rusofil. Já jsem to bral tak, že si prostě komunisti přišli udělat pořádek ve svých říši. Já jsem vůbec neviděl rozdíl mezi Dubčekem a já nevím, Novotným, nebo já nevím, furt to byl komunista a ten ty jejich půdky a ten ty nesmysly o demokratickém socialismu jsem vůbec nebral vážně. Jo. A neutekl jsem, protože bych utíkal před Rusama. Já jsem utekl, protože jsem si myslel, že teďka na dlouho spadne klec, že se nepodívám nikam ven, a protože jsem měl dodělanou vysokou školu, tak jsem chtěl se trošku rozlídnout po světě, tak jsem utekl a chtěl jsem se tak zapět let vrátit, jo, až to trošku všechno projedu, kam chci jet. A vrátil jsem se už po půl roce, protože rozhodlo víc věcí, takže jsem byl nucený přijmout politický azyl, to jsem nechtěl, protože už bych nikdy neviděl rodiče, jo, a samozřejmě taky se mi stejskalo, že zjistil jsem, že jsem víc jako zakořeněnej, než jsem si myslel. Stejskalo se mi samozřejmě po rodičích, po kamarádech, po místech, který jsem tady měl rád, a říkal jsem si, radši budu kličkovat v socialismu, než být emigrant. Každý na to nemá být emigrant. Mě spíš na tom zaujala ta balalajka. No tak já jsem viděl, jsem tam už byl předtím. Balalajka v Paříži? V Paříži, a viděl jsem, že když nejseš černoch, tak na tebe nikdo nepřijde, když jdeš na banjo, že jo. A viděl jsem, že jsou tam hrozně populární staré ruské písničky, že tam bylo ruských klubů, takových těch bělogvardějských, a tak jsem šel víceméně na jistotu, viděl jsem to, tak už jsem do Paříže neprchal s banjem, ale s balalajkou. Před Rusy s balalajkou je fakt bizar. Když jsem procházel s balalajkou ve futrále kolem Rusů, tak si myslím, že tam mám samopal. Normálně jsem, že što takové? A říká, ruská je balalajka. Se z ní dělám prdel. A velmi překvapený, že opravdu tam byla. Jo.
No, takže jsem se tam velice dobře živil, takže vůbec nebyl důvod existenční, protože jsem se vrátil. Jo. Já jsem tam rychle si navázal kontakty s těma ruskýma klubama, měl jsem tam spoustu kšeftů, hrozně dobře, nevídaně dobře placených, takže hrál jsem, já nevím, třeba to byl Careviče a Novy a já nevím, taky jsem to zkoušel. Šera z Putin, jo, to bylo na Šamzelice, takový strašně nobl podnik a tak jsem tam šel na konkurs, mě nějaký Francouzi ukecali tam jdu, že určitě budou potřebovat nějakého balerlistu, takže jsem tam nechtěl hrát živě, tak jsem si natočil na magnetofonový pásek nějaký takový ty jejich důmky a úplně jsem sám z toho byl nadšen, jak z toho dejchá ta volha, jo. Tak jsem to šel pustit nějakému tomu kapelníku, je on takhle hrozně takový byl zamýšlený, to poslouchal, říkal, strana je muzika, jako zajímavá muzika. Zvláštní muzika. Je to jazz? Takže... tak jsem to zase zabalil a šel jsem do háje. Takže ono klasické a vítr usnul na mohyle a voda usnula v Dněpru se nestalo. Jo. A vypadal krásně ten Rusák. Bílá rubáška, vysoký holiny, jedno oko, takhle pásku, takový robotluk. Normálně jsem z něj měl strach. Já když jsem se dívala na ten dokument České televize, tak jsem si uvědomila, že ty jsi jeden z našich prvních stand-up komiků. Aniž by se vlastně o tom jako mluvilo. Ježíš, abych se strašně nerad mezi zařadil. Fakt? Já si, i ty americký tyhle ty pořady jsou úplně děsivý. Jo. Já to je, já nevím, jak je to možné. No, někdo improvizuje, někdo to má poctivě napsané, ale stojíš před lidma a rozesmíváš. Oni chudáci opravdu improvizujou, no, to je prostě, to musí být nějaký opěrný moment, kterým se člověk uchyluje improvizátor, komik, že jo, aby jenom to nebyla vata, že jo. Jasně, a v Benjo Bandu se improvizovat nesmí? No, já improvizuju, když zapomenu text. Říká Ivan Mládek, vy posloucháte Dopolední radiožurnál a teď budete svědky historického okamžiku, protože uslyšíte v našem vysílání banjo band Ivana Mládka s Ivanem Mládkem přímo z jeho ateliéru živě. Písnička bude? Hodí se sem do tenty cimry, jmenuje se Malíř olejových obrázků. Lásku vyznávám. Jsem plodný, dělám hlavně zátiší. Odborné vzdělání já nemám, přiznávám. Co není, to není, zase ale žádné neštěstí je hlavní. Meloun a dýmka jsou jako živý. Já nemám čas na dlouhé tlakání. Je další zákazník, o zakázku uhání. Aroma dur vám dám.
Posloucháte dopolední radiožurnál a jsme v ateliéru Ivana Mládka. Slyšeli jste banjo band Ivana Mládka živě a my teď přikročíme ke křtu téhle desky. Je to krásná vinylová deska, která se jmenuje banjo band Ivana Mládka Poslední křeč. Ano, ano. Tak a čím to čemu se tady kapela tak strašně směje? No, některý si tak nepřipadají. Máme tady mladší dvojici, naše dívky, Lenku Plečko, no taky už trošku bába začíná být. A Alibunu, no Šindlář má, to je každému jasný, že už z dálky. To už je od 20. No, tam má image báby už od svých 18 let a už jsem ji vlastně poznal někdy před 50 lety, jo, už vypadala takhle, teda na pódiu, že jo, uměla klidně to umělu. Proč tady s náma není vlastně? Kvůli. Kouří venku. Aha, kouří, dobře. No ale bez ní to asi nebudeme to křtít, ne? No. Dobře, řekněme si, čím to pokřtíme nejdřív. No tak my jsme si říkali, že pokřtívat desky a knihy šampaňským, že je to trošku snobárna, tak bychom to docela pokřtili pivem, ale plzeňským a točeným z pípy. Jo, tak to je výborný. A proč se to jmenuje Poslední křeč? No, tak se tak cítíme s muzikantama. Nevěříme, že bychom ještě někdy něco natočili, ani nechceme. Já už hlavně nechci dělat žádný písničky nový. Já jsem přestal svévolně dělat písničky někdy v roce 85, kolem roku 85. Pak už jsem dělal jenom pro ty naše televizní pořady, Čunter Country Show a Country Estradu, když jsem musel, že jo, ve smlouvě bylo, že musím být autorem všeho, aby se televize nemusela vypořádávat s dalšíma lidma, takže já jsem musel na každý díl udělat 3 písničky, tak tam to naskakovalo, jo. Takže. Chápu. Takže poslední křeč. Já si strašně vážím toho, že jste nám tady zahráli v ateliéru. Fakt, já jsem měla pocit, že jsem svědkem historického okamžiku. O nás odvážný, protože takhle v živě vlastně jsme prakticky jenom v těch začátcích, prakticky jsme nikdy takhle nehráli, tak jenom to bychom chtěli vyhovit. No. A myslím, že milion posluchačů radiožurnálu to právě ocenilo. Já bych jenom zrekapitulovala sestavu na banjo bandu Ivana Mládka, teda na téhleté desce, na Poslední křeči. Ivan Mládek zde, Jan Mrázek, Valcha zpěv, Zahral, odešel. Odešel, no. Zdeněk Kalhous, piano, zde. Zahral zde, výborně. No, taky Poslední křeč. Vítězslav Marek, solová kytara. To je ten. Ano. Václav Dědina, tuba není. Ten není, ten je na operaci. Ale nic vážného. Vyřezávají mu v tu kýlu. Rozumím, Libuna zde. Ano, tak kazí věkový průměr kapely. Kazí, no, hodně, no. Ačkoliv tak nevypadá. Řekla Lenka Plačková. Lenka Plačková je tam. Ano, Lenka Plačková zde, Lenka Šindelářová kouří, ale zde. Jindřich Hašek. Zde. A Marek Šindelář. Michal Šindelář, který opět kazí věkový průměr kapely. Syn Lenky a sakra, tak. No. Dobře, budeme přát něco té desce, nebo sobě, chcete někdo něco v tuto historickou chvíli zde, v ateliéru Ivana Mládka, říci do vysílání Českého rozhlasu? No, aby sloužila lidem co nejvíc jako deska, že jo. Hodně slouží desky takhle starší jako podložky pod půl litr, ale každá deska, holci. Ta deska předtím se jmenovala Předposlední léč. No, my jsme měli desku Předposlední léč, byla to, myslím, třetí naše deska, že jo, Zinku. Jsme měli Dobrý den, pak jsme, to nám předpovídali, že jsme záležitosti jiné sezóny, tak jsme tu druhou desku nazvali Naschledanou a ono se to pak nějak zvrtlo, to jsme pokračovali. No. Takže Poslední křeč, já stejně nevěřím, že to je úplně poslední deska. Je, určitě nic natáčet nebudeme. No. Možná jo. Já už určitě... Kdyby byl Mašíkovi, tak určitě, jak by se... Jo, to byla taková hladová zeď, jo, pro muzikanty. Neměli jako co dělat, tak jsme využili
té doby a udělali jsme tuhle tu desku. Já, když jste se rozehrávali tady na tu písničku na malíře, tak jsem se nesmírně bavila a říkala jsem si, jak se asi natáčelo v tom studiu, šlo vám to taky tak hezky? My jsme tuhle tu písničku nikdy nehráli na polích. Občas já sám to hraju a zpívám na vernisážích, když pro nějaký kamarády hraju, ale ta deska nám dala méně práce, než tady ta nahrávka, protože jsme tam nahrávali písničky, které jsou takový nejprofláklejší a které hrajeme skoro na každém představení. No. No, takže prostě, když každého z vás poprosím, aby mi zahrál Jožina z Bážin, i když ho o půlnoci vzbudím, tak to všichni na ten svůj nástroj prostě dáte. Kromě Zdenka Kalhouse a Víti Marka, to jsou naši solisti. Kromě Ivana, který si nepamatuje text. Jo, a občas kromě mě, no, to je... Moment, jako chcete říct, že tento člověk si nepamatuje texty svých vlastních písní? Ne, takhle, když na to myslím, tak jo, ale někdy, jak už člověk to má takový zautomatizovaný, tak na to už řeší a když začnu nějak jako zpívat a běhá mi hlavou něco jiného, třeba nevím, že mám tak třeba zalit záhon, jo, to se stalo málo kdy teda, ale tak jsme, jo, žen zba, žen zalej záhon, jo, kde to tam může být. No. Tak to je výhoda, že diváci to dospívají. Já bych Jožinovi zvolil něco řekl, jsme hráli po dlouhý pauze, asi po třech týdnech, nebo já nevím jak dlouho. A začali jsme to, Ivan to odklepnul a začali jsme hrát a on se na mě otočil, říká, jak to je, vole? Já jsem říkal, Jožin, no, ne, vole, text. Ne, melodie. Melodie, tak obráceně. Melodie. Ne, ale vždycky to nebyla sranda, protože my jsme předtím hráli nějak dvě molové písničky a obě začínají čtyřma taktama, jenom rytmika, že jo. A tak jsem byl z toho zblblej, tak fakt jsem si nemohl vzpomenout na melodii toho Jožina z Bažin. Ne, Jožin z Bažin bych si pamatoval, ale nemohl jsem si vzpomenout na to, jedu takhle tábořit. Tak když se to naučila Metallica. Po tisící, jo, to bylo asi takhle. No právě to si říkám, po kolikáté to muselo být. Tak to polejem, tu desku. Tak to polejeme, podej mě pivo. Řekne. Jo, dobrý, pivo. Tak to trošičku, ale neboj se, usmrdem jenom málo. Malinko, víc, no, mě je vždycky líto. Já ti to doleju, jo? Tak, to je moje. Jo, to je, ne, to je ludzky. Ano, to je moje, to je moje. Já ti to dotočím, jo? Ano, dámy a pánové, právě jste byli svědky historického okamžiku v přímém přenosu Českého rozhlasu Radiožurnálu byla pokřtěna poslední křeč banjo bandu Ivana Mládka. Tak já ještě, Lucko, to bude možná posluchače zajímat, že jsme rádi, že to bylo pro Český rozhlas, protože my jsme vlastně začali úplně v Československém rozhlase. Že? Dá se říct, že rozhlas nás viditelnil. V televizi si mysleli, že z nich dělám srandu a ty písničky absolutně mě nebrali. Jo? Takže Český rozhlas, tenkrát to byla redakce malých hudebních žánrů, nám dali zkušební, za jisté okolnosti, zkušební frekvenci a začali jsme vlastně točit ty první písničky ve studiu A v Karlíně. Takže možná nebyt rozhlasu, tak jsme se prorvali do povědomí lidem třeba až o hodně později, a možná nikdy. No a je pravda, že historie říká, že ty jsi přišel kdysi za Zdeňkem Svěrákem a řekl si, že by si chtěl, aby se ty písničky hrály v rozhlase, ale že ty písničky i v rozhlase přišly jako textově tak podivný, že vlastně no, to nechtěli. No, jak jsem říkal v začátku, mi to vraceli, jestli z nich dělám legraci a Zdeněk Svěrák původně byl zaměstnaný v rozhlase a takže jeho uznávali a jsem si říkal, tak jeho určitě nevyhodí a říkal jsem Zdeňkovi, ať udělá nějakou kravinu podobnou, že v našem písničkám, tak udělal tenkrát Láďa jde lodí, jo. Tak nám to vzali a hnedka se to samozřejmě chytlo. Do dneška tu písničku hrajeme, jo. No a na poslední křeči jsou písničky podle jakého výběru?
ty, co jsou takový nevíc frekventovaný. Takhle nám to ulehčí situaci, když třeba máme někam pozvání a je to třeba playback. Jednou jsme takhle přišli o vystupání v BBC v Anglii, že prostě Suprafon se nestačil dohodnout s tím jejich rozhlasem, takže to padlo. Že kdyby ta nahrávka byla naše, Tak jsme tam jeli a nemuseli jsme se s nikým dohadovat. Ne, že bych měl něco proti Suprafonu, ale v některých situacích je to takový rychlejší všechno. Kdybych se teď ostatních členů Banjo Bandu Ivana Mládka zeptala na nezapomenutelné chvíle s kapelou a podala tam takhle dozadu mikrofon, protože my teď sedíme... Já jsem si vzpomněl, jo. Ivane, ty jsi mě neslyšel, já jsem říkala, kdybych se zeptala ostatních členů Banjo Bandu, Ivana Mládka. Ale dívala ses na mě. Já trochu šilhám, já se omlouvám. Ne, tak povídej. Ne, to si možná pamatujete, jsme jeli na poslední chvíli nějaké představení a šli jsme ještě na kafe na 90. kilometru a zjistil jsem, že se nedostanu do auta, měl jsem jenom ten klíček a ten mě někdo něco udělal za zámkem, takže jsem ho do toho vůbec nedostal. Tento dálkový ovládání jsem si zapomněl až v Dobříchovicích, že byli jsme u toho u Humpolce. A tak jsem zavolal svýmu synovi, jestli by mi přivezl ten klíček. A představ si, že jel těch 130 kilometrů a jen tak jsme tam, jako to vypadalo, že jen tak to stihneme. A když jsme byli u Prostějova, hrali jsme v tom Havířově, ne Havířově, v Třinci, no to je jedno. A jeli jsme prostě, to je jedno a to samý. To budou rádi. No, to je taky Severní Morava. No a představ si, že když jsme vyjeli Prostějov, tak nám volal manažer, že to splet, že je to asi za týden. No. Tak to byla teda opravdu akce, nejenže my jsme ujeli zbytečně, nevím, kolik, asi 500 kilometrů, ale ještě kluk ujel taky asi 250 kilometrů navíc a ještě jsme se mohli zabít, tak jsme jeli rychle. No. Pak to nebylo. No. Můžu vám takhle posunout dozadu mikrofon? Ty začínáš, ne? Já už jsem říkal toho Jožina. Ale víš co, já ti připomenu, jeli jsme někde v Jižních Čechách z Českého Krumlova, tuším, z jeho... 3 dny starým autem, 3 dny novým autem a jeli jsme a já jsem zkoušel tahat za ten bezpečnostní pás a ono to nic nedělalo. Já jsem říkal, prosím tě, Ivane, teď to nefunguje. On říkal, no to funguje, až když prudce zabrzdím, já ti to pak předvedu. Načež proti nám světla velký, rozsvícený, tak Ivan zhas. A když jsme ty velký světla minuli, tak rozsvítila, měli jsme to 3 metry do lesa. Kam jsme teda vlítli a to je celý. Přežili jsme. Počkej na to, hlavně je to, že Zdeněk vylejzal rozbitým sklem do bahna, pršelo a říkal, bych viděl, že to budeš zkoušet takhle na ostro, jak jsem s tebou nejel. Tak Libuško, ne? Tak můj nezapomenutelný zážitek byl asi... Když mi Ivan řekl v roce 2006, jak dlouho jsem s váma, 20 let, tak 2006 mi řekl, že jedeme do Ameriky a že nikdo z těch starších, z té rytmiky nechce jet, dal mi jeho ďábelský nástroj gitariano a řekl mi, že za 14 dní vystupu na Manhattanu. To je první kšeft, jako. Tak to byl asi můj nejhorší zážitek, jsem se vylej s nástrojem, který jsem viděla 14 dní. No jo, ale já s náma, že byl ochotný s náma jet jenom Pešák a Pitkin vůbec ještě není zahrál tenkrát, takže jsme vlastně hráli jenom já na banjo a Pešák na klarinet a Libuška nás musela doprovodit, tak se fakt za týden naučil hrát doprovodně teda na to gitariano a projeli jsme tak celou Ameriku, no. To bylo od tebe hrdinský kousek. No, první vůbec jako muzikant poprvé vystoupil na pódiu na Manhattanu. Od té doby mám tiky.
Za mě je to strašná škoda, já mám těchto zážitků, které by určitě diváky zajímaly, strašně moc, posluchače, a jsou úplně úžasný, ale ani jeden z těch příběhů není publikovatelný v podstatě. Jako. Takže to mě hrozně mrzí, to nemůžu o tom mluvit, Libuška si ví, který má na mysli. Ale za mě snad jako za takového polo Benjamínka v téhle kapele ve věku téměř 63 let musím říct, že já jsem vděčný Ivanovi, že mě dal tuhle šanci s nima hrát. A já, moje historie předtím byla taková, že po určitých zkušenostech a řekněme studiu jazzový kytary jsem hrál asi 11 let v kapele s Milanem Peroutkou, který byl u Olympiku. Že jo? A to se vyznačovalo tím, že my jsme měli třeba na 1000 zkoušek jedno vystoupení. A Ivan, když mě dal to lano, tak rozhodil nějaký značky a pak mě řekl, a prosím tě, a 16.4. budeme hrát tamhle. Ani jediná zkouška. Takže to bylo pro mě opravdu velmi, ale velmi jedinečný, bych tak řekl. Já ti řeknu ještě, já v sudu, jo, Zdeněk zapomněl říct jednu věc, na kterou by správně neměl nikdy v životě zapomenout. Měl uprostřed představení v rondu v Polsku, v Katovicích, měl pauzičku, já jsem hrál nějak bez piana a myslím bez bicích a Zdeněk se rozhodl v té chviličce, kdy měl volnost, někam odskočí a nemohl to najít. Tak šel o patro níž, tam taky nic, ještě níž, a pak už šel do nějakého sklepa dolů a tam tak nic, tak tam nějaký železní dveře, to byl sklad uhlí, tak se tam odskočil a průval, zavřel ty železní dveře a zevnitř nebyla klika, jo. A, takže já jsem šel nahoře, kde je, pane bože, a když dokonce představím se nedostavil na to pódium, tak já jsem si vysvětlil, jedině, že to muselo být Moskva mrtvice, je taky tak strašně spolehlivé, jo? Že to není možné, že by nepřišel na představit, že by jen si odskočil. Tak po představí jsme zděšeli, začali Zdeňka hledat. Jo? A pak až dole jsme uslyšeli nějaký zoufalý kopání do dveří. Prostě Zdeněk říkal, že už byl smířený s tím, že ho tam najdu až v topné sezóně. Říkal, fakt si už se loučil ze života, a že prej nejhorší bylo to, že se mu začalo po nás tejskat. Tak to byl aspoň pro mě největší zážitek tady se Zdeňkem. Tak já, co by asi nejvíc Benjamínek v téhle kapele, tak za ty dva roky... Se nevytahujte. Za ty dva roky... Ne, tak za 30 let se mi v životě nestalo, abych neslyšel jedinýho spoluhráče na pódiu. Což se stalo teďko v létě na Rock for People, kdy publikum bylo hlasitější než kapela. A já jsem hledal rytmus jenom podle toho, jak jsem viděl, jak se Ivanovi hýbe loket, když hrál na banjo. Jinak nikdo neslyšel nikoho, to se mi v životě nestalo. Takže to je jako asi, velký no. Zážitek zatím. No. Přišli se mnou pak pořád, tak pane Mládek, jak jste se to užíval. A Michal, nevadilo ti to, že jsi se neslyšel? No, tak já mám s Ivanem úžasný dva zážitky z parkovišť. Ivan je bůh českých parkovišť, tudíž. No, jednou se mu podařilo cestou mezi autem a kulturákem spadnout do louže celý, včetně hlavy. Přestože ta louže byla asi 20 cm hluboká. Ale není to, jediný, co držel nad hlavou, byla ruka s pivem a se sendvičem. Ne, nemohla být 20. Byl to dvoumetrový výkop, ale... Byl to dva metry hluboký výkop, ale byl široký asi jenom půl metru a já, to byla tma, tak jsem plaval tím výkopem. Stačilo se dát doprava nebo doleva, hned jsem vylez. Já jsem plaval a v ruce to pivo a ten sendvič a pak druhý den jsem, když klesla ta voda po průtrži, tak tam to potom bylo vidět druhý den, ale já jsem předtím říkal, kluci, dávajte bacha, všude jsou louže. Jo. A po druhý teda jsem ho na vlastní oči viděla, to asi dva roky zpátky, to už mu bylo asi 79,5. Držel v ruce milkshake z nejmenované restaurace a upad na tom parkovišti cestou k autu tak, že celý udělal salto, ale milkshake nerozlil. A to teda jsme viděli dvě z nás na vlastní oči, že opravdu to dokázal, a i když jsme mu potom přesvědčovali, jsme ho, že to tak bylo, on nám nevěřil. Já říkám, jak jsi to dokázal? Viděl
jsem to z televizi. No, já mám takové zvláštní vzpomínky. Pro jistotu nejradši bych si na všechno zapomněl. To asi nedá. Ono se to nedá. Ale jenom navazuji na to, co říkal Ivan o těch najetých kilometrech a podobně. Když jsme hráli někde v Bratislavě a byl velký poplach, museli jsme vstávat asi ve 4 hodiny ráno a jít do Varšavy na koncert. Takže v noci bylo to hrozný. Přijeli jsme tam na představení a tam jsem zjistil, že trubku jsem nechal v hotelu Carlton Bratislavě. Tak jsem musel prostě nějak všelijak to operovat s tím, půjčil a tak nějak jsme to dali dohromady. No jedeme zpátky a z druhého auta volal Ivan, když jsme před hranicemi před České. Víš, co je nový? Já říkám, ne, Pešák si nechal klarinet ve Varšavě. Vy jste to sepsat knižně? No, asi by to docela bylo dobrý, ale já už nejen, že nepíšu písnička, nepíšu ani slovo mluvený, jo, nebo slovo psaný. Takže už jsi opravdu já jenom opravdu, malování. Já jsem si v 70 řekl, že opravdu dělám jenom to, co mě vyloženě baví, že už si jenom budu brnkat a malovat. Jo. Skutečně, akorát si tady brnkáme s Jindrou Haškem. A jezdíme po kšeftech. No jezdíme samozřejmě s Benčovenem po zájezdech pořád, ale to už je taková setrvačnost nějaká, ale baví mě jenom, jinak ztrácím čas jenom brnkáním nebo malovaním. No protože taky, když něco píšeš, jo, tak to ti uteče měsíc jako týden, tak už jsem se rozhodl hospodařit trochu s časem. No. Rozumím. Jak to, že ať děláš, co děláš, tak z toho na konci vždycky vyjde sranda. Já si teď vzpomínám na firmu Ivan Mládek a Tchýně a na úžasné deskové hry. Jo. Blábol, soudruhu nezlob se. Většinou neumyslně, většinou se snažím o nějakou smutnou věc a ne. Nedaří se to. Ne, já jsem si fakt říkala, jako udělal jsi někdy něco vážně, jako že jsi napsal smutnou píseň, prosím nebo tě, namaloval hluboký obraz. Prosím tě, měl jsem tam takovou zakázku, abych udělal něco vážného, ale uprostřed toho textu vždycky se to zvrhlo. No. A stojíte hodně při sobě jako kapela? Ne, v žádném případě, My se nekamarádíme vůbec, my se nikdy s ní, akorát s Jindrou, že tady bydlí vedle, že jo, protože tady nikoho jiného nemám. Tak denně pijeme pivo tady. Ne, a brnkáme si samozřejmě. Já mám ráda Zdenka. Že jo, Zdenku, že jo, se máme rádi. Ne, takhle, víš co, já myslím, že základ je, že na sebe neděláme podrazy, nikdy jsme neudělali, jo. To zase my jsme velice častí v tomto, až na výjimky, že jo. Ještě mám nápad, Benjo Bandu Ivana Mládka hrála spousta lidí. Je teď někdo, kdo tady není, o kom bychom mohli hezky pohovořit? Zavzpomínat na něj a tak dále. Ne, fakt, že už tam to nemůže oplatit, že jo? No, jen tak prostě... To je jedno. Hele, Pešák, úžasná figura, vlastně maskot naší kapely. Nenahraditelný samozřejmě, protože takový druhý člověk snad není na světě, i Rusko, nejen Polsko, ale i Rusko, že jo. Texaský motorkáři si ho tetujou, jak tancuje Jožina z Bažina Lejtka, takovýhle věci. Přitom v podstatě nějak ani muziku hrál úplně jinou, která se k nám nehodila, takže ty první písničky nahrával, když mu náš aranžer psal ty sóla, ty feeliny, a pak všechno nahrával Michal Pálka, geniální, na toho bych rád teda vzpomenul, tak Michal Pálka, geniální muzikant, geniální jazzový klarinetista. A Ivo Pešák byl hlavně showman, že jo, showman a pak to byl s náma dlouhá léta Geza Gerendáš, tak to byl genius jako muzikant, genius mim, že jo, hudební klaun vynikající. Měl zase jiný mouchy. A potom samozřejmě, Libuško, řekni něco o Paškovi, když to nakousla.
Co mám říct o Paškovi, nezrychloval. Já právě, že zrychloval taky. Ne, jsme se předháněli v tom, kdo víc. Jo. Já, kdybych mohl, tak ještě k Pešákovi bych se vrátil. Mě Ivan zavolal, nebo náš tehdejší manažer Pecka nám mě zavolal, jestli bych s nima nechtěl hrát. Tak jsem samozřejmě chtěl. A Ivan mi napsal značky harmonický na ty písničky a já jsem nějak za nima přišel, nevím, do Lucerny nebo někde hráli si pro ty noty a říkal jsem, a kluci, kdybychom si mohli udělat zkoušku, abych si to jako aspoň s váma přehrál, a tak jsme se nedohodli nějak, nevím. A Pešák prej, když jsem odešel, tak řekl, ještě se tady nevohřál a už vystrkuje růžky se zkouškama. Ne, hele, on přišel za mnou a žaloval, hele, ten nový čoče vystrkuje už růžky, chce zkoušet. Já jsem pochopila, že jste takový organismus, který někoho, kdo nemá smysl pro humor a nebude blbec, vyloučí. Že i kdybyste náhodou někoho chtěli draftovat do kapely... Ty blbci se vyloučili sami. A je prostě v žádný blbec vás vyložený nebyl, jo. já bych ho nevzal, já v první řadě se vybíral lidi podle toho, jak jsou snesitelní jako lidi, protože musíš uvažovat, že si potom trávíš stovky hodin v autě, že jo, a na hotelích a to, takže ne, že bychom vyloženě jako hledali jenom kamarády k sobě, ale aby nás neštvali ty lidi, no. To někdo přijde na zkoušku, už hnedka víme, řekneme tři věty, už víme, že tudy cesta nevede. No, takže mu řeknete rovnou, jdi domů. No ale my vlastně u nás přestávají hrát jen ty, co umřou. Že? No, můžu mám malinkou poznámku ještě k tomu soudržnosti a podobně. My jsme se kamarádi, když jsi s Michalem Tučným, byli jsme z Letní oba a podobně. Takže tam ty pivnice a podobně. Jo, a Michal říkal, prosím tebe, chodíte Benjamin někdy na pivo? Říká, nikdy. Říká, jak to, my chodíme s Greenhornama furt. Říká, my, že nikdy nechodíme, jak tady budeme 70 let. No, to je pravda. To je. A já, takhle, každý měl svoji hospodu. Ivo Pešák měl svoje hospůdky, že jo. Měl spoustu, jinak s ním byla strašná sranda, měl bezvaný. Hlavně takový pochytaný z té hospody, takový ty hospodský moudrosti, někdy byly neuvěřitelný. A i tak s Paškem jsme se trošku kamarádili, no, taky, že bydlel blízko mě a byl to fajn kluk. Toho je největší škoda zatím, no, Paška, Bubeníka. To jmenoval se Tomáš Procházka, potom jsme mu říkali Pašek. No. Rozumím. Až vás uvidím hrát někde v létě na festivalu, no. Nebo někde, Banjo Band Ivana Mládka. Chtěla bych si představit, jestli máte nějaký rituál, když třeba jedete někam na festival, něco, co jako kapela prostě, čeho se dopouštíte, nebo se sjedete ze všech konců a nastoupíte a bez zkoušky hrajete. Jedeme, mlčíme většinou, jo. Jo, jo, jasně, buďte tam ticho, nebo hádka o politice. No. Ivan má rituál vyvolat hádku, aby mu to rychlejc ubíhalo. No, to je pravda. To je pravda, Ivan se chce hádat. Co kecáš? Je to pravda. My to respektujeme. Já bych poprosila, Lenko, nemůžeš jít si sednout sem k nám? Ty se tam... Já pantomima nesmím mluvit. No ne, právě, já jsem se chtěla zeptat právě, jak vlastně snáší jednotliví členové kapely, že z nich Ivan udělá komické postavy, nemluvící prostě ženy, pitomce. No to se obrátila na tu pravou, je jediná, která tu figuru svoji měla už, když k nám přišla. Já jsem ji objevil jako už hotovou mimku s hotovým číslem a to dělá do dneška s náma. Ale taky mám furt, zážitek s je Ivanem. Je to furt geniální. Taky mám zážitek s Ivanem, už je hodně let, skoro 40 a hrála jsem v Klicperáku etídu Uklízečka s Ivanem a najednou z pódia, teda z hlediště, vyšla nějaká paní, taková zvláštní, vlezla na pódium a co jsem dělala, tak dělala to samý po mně. A kluci chodili vždycky kouřit, ale teď koukali, co se bude dít. Já jsem skončila etídu a paní odešla domů.
A Ivan říká, viděli jste Lenku Šindelářovou a její maminku. To máme hezký. A víte, co se stalo? Nebo kdo to byl? Nebo? Já mám hezký zážitek s Lenkou Šindelářovou. Mimochodem opravdu geniální. Já jí říkám, kdyby žila ve 20. letech v Americe, když byla němá groteska ve foru, tak normálně vyznal celý svět. Měl ho smůlu, že se narodila v blbý čas a na blbý místě a je v blbý kapele. Já ještě, když jsem se bavila o tom, že z vás Ivan udělal své rázné figurky, až Lenka Plačková dopíše tu zprávu, tak já bych teda, asi bych to dala, ale ty jsi tak hezká. No, ale normálně. A to musíš slyšet pravidelně, ne? Jako od lidí. No, jako v kontrastu s těma brejlema to slyším. Ale jako takhle jen tak, když mě někdo potká bez brejlí, tak jen tak zbůh darma mi to lidi neříkají. A jo. Nezištně, viď? A jenom zištně mi to říkají, ano. Že když tějí prachy. No, snáším, už jsem se zvykla za 30 let, tak je to dobrý, je to vlastně rychlý maskování, nemusím se dlouze líčit jako Lenka a jenom si nadám brejle a mám tu svoji figuru, jsem zatím skovaná a můžu si dělat, co chci. A... Já vím, a kdyby si to třeba, já nevím, nandala, já nevím, kdo třeba, já nevím... Třeba Lucka tady a otevřela pusu, tak to není ono, že jsi moc solidní typ. Už si musíš si už vybrat něco nesolidního. Ne, ale to jsem se špatně vyjádřil, ale já si myslím, že poznám už člověka, který se hodí pro legraci. Vůbec to neznamená, že to musí to být nějaký ošklivý obličej. Opak nejlepší světový komisi jsou vlastně hezký lidi, že jo, Vittorio Gassman. No, Ivan totiž umí vystihnout karikaturu na toho člověka, který ho si jako vybere. Nejvíce čapli v rámci bandu tři lidi postupně, jo. Lenka Šindelářová, Milan Pitkin a Libuna, jo. A to už bylo předem mě jasný, že hrozně lehko se pro ně psalo, že jo, protože už jejich osobnosti byly předpokladem, že to bude sranda, no. Já mám ještě jedno takové neskromné přání. Ale jako fakt nevím, jestli si to můžu jako dovolit říct. No, povídej. Panáka. Ne, něco lepšího. Co kdybyste ještě zkusili zahrát jednu písničku na život, když už tady bohužel vyhovíme. Ale víš co, já ti dám za to bolestný, jo, tak třeba dám flašku slivovice. Jo. Rozumím. Vykoupíme si. Hele, už jsme začínali mít fakt některý tiky z toho nahrávání ty písničky, protože nejsme zvyklí v takhle živě hrát. Rozumím, jo. Ale na druhou dobrou tam byla. Je to ale skvělý. Jo, ale věci, které hrajeme na koncertech, tak to je jednoduchý. Ale aby jsme ti tady, prosím tě, aby jsme ti tady hráli věci, které jsou na té desce, nebo které slyší lidi denně v rozhlase, to bylo blbý, protože pak to budou měřit tu kvalitu a to by bylo hrozný. A je vám jedno, co k tomuhle rozhovoru pustíme jako další písničku? Jasně, vyber si z té desky cokoliv. Všechno to stejně stojí za huby. Ne, to se dělám legraci, jo. My jsme na to pyšní. Posloucháte dopolední radiožurnál a já využiju toho, že sedíme přímo v ateliéru Ivana Mládka s celým banjo bandem, ale sedíme obklopeni obrazy. Chci se zeptat, jak pokračuje všeslovanská epopej? No, je skoro hotová a chceme první výstavu udělat nějak, možná už v příštím roce. První výstava by měla být v Moravském Krumlově. Abych byl lepší než Bucha, tak to nebude 20 obrazů, ale 21. Ivane, tvoje obrazy mají kromě unikátního nápadu i unikátní názvy. Konec konců teď tady sedím u obrazu Toaletářka trvá na platbě předem, který se jenom stěží popisuje posluchačům Českého rozhlasu, stejně jako ostatní tvoje díla. Ale jak se jmenují ta... třeba některé ty části té všeslovanské epopeje. Prosím tě, chtěl jsem namalovat, tady jenom rozdělaný tamhle ten hrad Střekov, vidíš, jo? Ta silueta zatím to je jenom rozdělaný. Já jsem chtěl
chtěl tak něco udělat o polabských Slovanech. Každý národ slovanský tam v té EPP je zastoupený. A na polabský Slovany jsem dlouho nemohl nic vymyslet, tak jsem nakonec udělal, to je Střechov, je tam obrovská povodeň a tam je spousta líček v té vodě, kde se to polabské Slovany zanesla z Čech do Německa velká povodeň. Jo, takže... Takže tam jsou tam je dřevěný kostel, jak vidíš, tamhle plavé a opravdu pořádná povodeň. No. Jak moc to schytají Rusové? Bulhaři? Já tam na Rusy, Poláci. Tam mám první moskevská defenestrace, je tam, myslím, ruská Burlaci na Volze, pak tam, jo, Burlaci, ale, jo, a potom... Tam mám ještě nějaký ruský téma. No to je Bulhaři. Bulhaři tam mají, to bude velký uragán tam. Jo, mám rád katastrofy. Jo. Uragán, jak lidi visejí za ty stromy, plápolají, že jo, lítají baráky a to. A taková divná věc tam taky letí, jako v popředí. A jmenuje se to v roce 1215, zanesl uragán z Afriky první do Bulharska první semínko rajčete. Nic jiného by nenapadá v Bulharech, na kýt stavím akorát, že vrtějí na hlavou drží. Ano nebo ne, jo, to je jediné, co vím. Že... A dělej, když nevím, třeba vám vorve auto, tak dělej. Tak s tím já žádné zkušenosti nemám. Ale jo, ne, že bych proti něco měl, jsem tam byl dvakrát na dovolený a to moře je jich úžasný. Jako samá to, krása. Já bych chtěla teda poděkovat, že jsme mohli pokřtít poslední křeč banjo bandu Ivana Mládka. Můžu si nechat tohle lehce pivem potřísněné, již zasychající album? Můžeš. Tak děkuju moc, ať z tohohle alba mají všichni radost. Mimochodem krásné portréty tady jsou všech zúčastněných. Jsou si podobný. No, zejména dámy museli ocenit tu dámskou část tady toho. Je to opravdu krásná věc, takže doporučuji s originálním malbou Ivana Mládka. Děkuju moc a ať se vám daří. Ahoj, nemáš zač. Ahoj, Lucko. To jak vodáci. A Lucie, výborná od mikrofonu přeje. Dobrý den, ať se daří i vám.